Generálním partnerem výstavy Naše pole 2014 v Nabočanech se pro tento rok stala společnost ČSOB a my jsme o pár slov požádali manažera sektoru zemědělství, pana inženýra Petra Kopečka. Prosím. Dobrý den, přátelé. Skupina ČSOB nabízí zemědělcům ucelenou a zvýhodněnou nabídku, jak v úvěrové, tak v depozitní oblasti. Nabízíme zemědělcům služby také v oblasti leasingu, pojišťovnictví a faktoringu. Kam se mohou obrátit zákazníci případní, kteří by měli zájem o tyto služby? Mohou se obrátit prostřednictvím našich webových stránek www.csob.cz, kde naleznou právě tuto ucelenou nabídku pro zemědělce přímo na záložce nabídka pro zemědělce a současně tam naleznou i veškeré kontakty v rámci celé České republiky na jednotlivá centra. Děkuji.